Militáriemi se moc nezabýváme a spíš bych řekl, že se jim dokonce i vyhýbáme, protože tam je to všechno trošku jinak než u prodeje normálních nožů. Ale občas se naskytne příležitost, že je zajímavý kousek. Tohle je taková čínská kopie nože Bundeswehru, trench knife. Celkově vypadá spíš do první světové války, ale tehdy, že ještě Bundeswehr zřejmě vůbec neexistoval. Takže nevím, jaká, jestli to má nějakou historickou souvislost. Ačkoliv tenhle ten hodně podobný kousek se, tuším, prodává i od jiných značkových německých firm. Nejsem si jistý, jestli je prezentovaný jako prvoválečný nebo druhoválečný. Na kopii to není špatně zpracovaný. Do sbírky určitě. Možná i na nějaký lehčí použití. Pěkný je pouzdro, to se myslím povedlo. Je tady i kolíček na nošení za páskem. To nevyklouzlo. Zapínání po staru. Očkem. Na bambuli. Takže jenom pro oživení nabídky.